v tom baletu je to, když se to stane solistovi, který zrovna tancuje nějaký solo, tak nemusí nikdo nic poznat, že jo? Prostě se zastaví a pak mu to třeba naskočí a nebo udělá něco, nějaký pohyb a nějak to sváže. Horší je to samozřejmě v té partneřině, v tom padede, jako v tom duetu, který jsme zmiňovali. Protože tam jsme tady trošku. Ano, tam může dojít i opravdu k nějakému úrazu. No úplně nejhorší to je, když máte třeba 10 tanečníků, který dělají unisono. A teď... Jo, tam se to provaří, oni tam se to dělají provaří, všichni stejně a teď je vidět. A to jsou teda strašné situace, to se každému tanečníkovi stane během života a to máte pocit, že nevíte, kde je nahoře, kde je dole, jestli je den nebo noc. No, takový zatmění, prostě zoufalý. No. A řekněte mi, když se třeba nastudovává celý balet, tak dlouho to trvá? No, záleží na tom, jaký druh baletu to je, ale když je to celovečerní nějaký balet, tak se na něm pracuje, tak 2 až 3 měsíce. Tak to jak činohra, teda je to o něco díl. No. Dobře, a teďko vy třeba říkáte, nebo když děláte tu choreografii, tak to vy máte nějaký koncept z domova, nebo vás to napadá tam, když se na to díváte? No, je to o tom, že... Já prostě předtím, než jdu jakoby na první zkoušku s těma tanečníkama na ten sál, tak v rámci té hudby, kterou dělám, tak mám rád, když přijdu na tu zkoušku připravený tak, není to o žádném scénáři, ale musí mi, když večer si předtím poslechnu tu hudbu, tak jakoby mi před očima běžel film. Jak to bude vypadat? Jako struktura toho celého. Kroky samozřejmě potom, ty všechny fyzické věci už vznikají s těma tanečníkama, já si nic dopředu nepřipravuju. No a samozřejmě, že je dobrý jako mít určitou představu a jet po té lajně, ale ono někdy... Já tomu říkám, že vás potká umění, jo? Na tom sále, že vlastně nesvazovat se tolik tou svojí představou, kterou máte třeba z domova o té hudbě a o tom, co by se na tu hudbu mělo dít, ale nechat to jako víc plynout a vlastně často se stává, že takový momenty, které vzniknou spontánně s těma tanečníkama na tom sále, jsou vlastně z toho baletu potom to nejhezčí. No, no a tak když jste přešla sem, v čem byl ten hlavní rozdíl? Třeba oblečení, musíte být konzervativně oblečení. Víte čo, to je také prírodzené, ako nám nikto nehovorí, ako sa máme oblíkať. Ja si myslím, že to tak ide jedno s druhým. Myslím si, že človek tak vycíti, že čo je vhodné a čo nie. Jo, no ne, jestli nehrozí, že řeknou tak krátký sukně uročildu, ne. Myslím si, že tam nikto ani v také krátkej sukni by neprišiel. A kdyby prišla třeba pani Rothschildová? Tak to samozrejme okamžite budú všetci zamestnanci aplikovať na seba. Ne, přijdou všichni taky. Jasné. Jako to, no, že vás je jenom 6 na obě země? Mm-hmm. To je málo, ne? Lebo my nie sme plnohodnotná pobočka, ale iba rebofisy máme v Bratislava v Prahe. To znamená, že vlastne ten servis robia kolegovia z Luxemburska. No a děláte to tak, jak se to dneska, jako všude už je móda, že ten osobní bankéř a že vy všechno, jak si projednáte s tím klientem osobně. Určitě ano, je to. A on vám třeba zavolá odpoledne, že chce investovat 100 milionů, ale do hodiny. Viete čo, málo kedy. Tak málo to, kedy, jo. A hlavně určitě ne posledné 2-3 roky. Ne? A co volají teda? Co dávají za pokyny? Jako? Prodat naopak. Tak teraz je to viac. Určitě to nie je také dramatické, ne. Že by sme z hodiny na hodiny menili tu investičnú strategiu, pretože je komplikovaná doba. Dobře, ale vy jako banka mě nakoupíte cený papír. Pravda, že všetko, čo si poviete. No nákup asi ne. Nákup, jako... Ako pečivo, myslíte, mlieko, rohlíky. Rohlíky, no, tak víno, keby to bola, červené bordo. Samozrejme, keby to bola ojedinela požiadavka, určite máme nakúpime. Když to bude jedno týdne? No, tak keby ste to nechceli, keby ste, nie, že keby ste to nepotrebovali každý deň. Tak byste mě to nakoupili? Mm-hmm. Dobře, a kolik byste si přirazili k tomu nákupu? No, keby to bolo pre vás, tak určite nič. Prosím vás. Vypadá, že jste dobročinná organizace? Čiastočne sa tak musíme, jasné.